Sponzorem tohoto streamu byl úsporný balík CZ, který vám umožní poslat balík po České republice pouze za 128 korun, bez toho aniž byste museli chodit na poštu. Dále pak Highbike Morava s obrovským skladem špičkových elektrokol německé výroby, kde vám poskytnou VIP péči od testovací trati přes nabíjecí stanici až po skvělý servis. Ale taky producenti a patroni webu Tesláček TV, kde najdete celý záznam tohoto streamu. Na jednu stranu je to zajímavý designově, speciálně ta černo-červená se mi jako moc líbila, ale potom jako když budete mít jakoukoliv jinou barvu než jako černou nebo červenou a nebo šedivou, tak je to takový trošku zvláštní a musím říct, že mi to hodně připomíná ty první Tesly. Kdo si vzpomenete, tak tam měli ten černý čumák, tak je to zvláštní, že je to trošku jako kopírujou, že tam mají ten plast. Ale jako jinak opravdu designově musím říct, že je to výrazně povedenější teda než to Porsche. To, co se musí jako nechat, tak je to, že samozřejmě tam ty brzdy jsou výrazně lepší, nebo by měly být, ty maximální brzdy by měly být výrazně lepší jako než u Tesly, protože Tesla má jako standardní, anebo v té performance edici má jako ty performance Brembo, ale pořád to nejsou žádný keramický prostě a podobný skvosty. To je jedna věc. A druhá věc, že Tesla nemá ty brzdy nějak jako chlazený. Aspoň teda ty současné verze. Otázka je, jestli ten nový model S Plaid třeba to nebude nějak mít řešený, aby tam jako šel vzduch na ty brzdy, aby se nějak chladily, protože to je potom na okruhu jako velký problém. Ale samozřejmě jako zatím ty auta nebyly úplně designovaný jako na okruh, nebo respektive vůbec. Až teprve vlastně teď ten nový model S Plaid, tam už jakoby si myslím, že by to mohlo být a potom samozřejmě jako Roadster. Takže všechno je to ve finále jako o penězích, protože tady samozřejmě za ty brzdy si taky jako zaplatíte, takže jako teoreticky byste si to mohli jako i u té Tesly nechat vyměnit za nějaký jako lepší brzdy, ty tuningové firmy na to existujou. Tohle je něco, co jsem pochopil i z té Volkswagen prezentace, když byla, že by měli mít udělaný trochu jinak než ten Taycan. Takže tohle je vlastně video od přímo Audi, který je právě zaměřený na to ukázání toho podvozku aktivního. Je to nějaký vlastně tříkomorový systém toho aktivního podvozku, který byl ukázaný na těch slidech. Je to vlastně udělaný tak, že když se podíváme tady ze zhora, přední a zadní samozřejmě jednotka s tlumičema a s těma pružinama a s tím tlumením vzadu je ten kontejner na ten tlakovaný vzduch, což je přesně to, co se že jo, ladí s Teslou, jestli tam bude nebo ne. Tady senzory na různé strany, akceleraci a tak dál, sledování vejšky a takovéhle věci. No a celkově, no tady vidíte zepředu, že jo, ride height sensor, to znamená senzory na to, aby to měřilo tu vejšku a tak dál. Taková pěkná silnice, nepotřebuje ani odpružení, no, jako ono je to render, že jo, to je jako počítačový. No a teď to jako ukazujou, že tam jsou tři komory evidentně a ten počítač jako řídí, která ta komora se sepne a podle toho vlastně určuje ten, jakoby tu tuhost podle mě toho podvozku. No a potom je tady, jako to jsou ty volby, jestli máte komfort, dynamik nebo efficiency, to jsem tam ukazoval v tom videu, to přepínání, takže tady vidíte, kam se posunuje jako ta pavučina, kterým směrem. No a tady je potom vidět, že na komfort je to teda v té nule, potom dynamický je o 1 cm dolů a efektivní je o 2,2 cm dolů. Takže opravdu efektivní jízda je potom to jako lížete prostě podvozek, no, nebo teda silnici. Samozřejmě logicky, protože to má nejnižší spotřebu pro to potom. No a tady jako podle mě ukazují to, že je to vlastně schopný samozřejmě řídit na jednu a na druhou stranu jinak. To znamená, tohle se bude hodit hodně do zatáčky, že jakoby jedna bude tuhá a druhá naopak jako změkne, aby se to auto jakoby položilo do té zatáčky. No. No a tady je docela zajímavý, že by to mělo mít jako řízení vlastně i na zadních kolech. To znamená, že všechny kola by měly podporovat vlastně jako zatáčení. Ty zadní budou asi jako malinko, tam je to jako neznatelný skoro, ale
ale evidentně to bude trošku, jo, teď je to vidět, no, teď je vidět, že i zadní kola se vlastně trošku zatočí. Což samozřejmě bude pomáhat v lepším zatáčení. No a speciálně na to, když najíždíte na nějaký takovýhle malý místa, no jasný. No pak je tady ten skateboard systém, kde je to zase jakoby to, že s čím přišla Tesla, akorát, že tady v podstatě dělají něco, co taky mimochodem jako říká Lucid, že jako bude dělat, že vlastně tam udělali díru, že jo, vynechali baterky na nohy, jo, že potom je jako lepší posed vzadu, máte větší prostor na nohy. Ale tady upřímně řečeno, jednak samozřejmě přicházíte o bateriovou kapacitu zbytečně a jednak, což je daleko důležitější, musíte přicházet vlastně o pevnost, tuhost toho podvozku a samozřejmě i ta jako strukturální pevnost potom třeba vůči nárazu a tak dále je tím pádem jako brutálně jako omezená. Takže je to vždycky něco za něco. Tak jako na jednu stranu vzadu je to super potom nasezení, ale prostě máte tím pádem logicky menší dojezd a samozřejmě ten podvozek speciálně potom ve srovnání vlastně s tou Tesla Model Plate, kde by měla být jako ten strukturální battery pack, tak tam asi ten rozdíl bude jako dost značný. No. No a tohle to musím říct, že mě fakt potěšilo a celkově, jako je hodně vidět tak, jak vidím ty auta, jak přicházejí, tak že je tam prostě posun té automobilky, že postupně opravdu začíná to posunovat dál a dál, kde, když jste viděli, si pamatujete na tu ID4, že jo, tak tam prostě, když se to otevřelo, tak pořád jako standardní auto, když to tady už opravdu je to hodně podobný té Tesle a už to má jako celý zadeklovaný, má tady krásnej volnej frank vepředu, hodně místa, je to prostě čistý design, super, jako, takže určitě dobrá práce. Jediný, co mě trošku jako zaráží, že vlastně tohleto jako není v podstatě ta MEB platforma, jako ta MEB platforma je vlastně jakoby novější, nebo by měla být novější vlastně než tohle, to zná to je ta ID3, ID4 a přitom vlastně ta MEB platforma vlastně nemá ten frank a tohle toho má, jo. Takže tady jenom trošičku je jako vidět zase ten souboj, to je právě to, co jsem jako označoval, že jo, v tom mém slajdu, kde jsou ty věci, na které si dá pozor, tak to jsou prostě ty vnitrofiremní boje a ta jako nekonzistence toho, že byť vlastně Volkswagen jako využívá tu sílu výrobní, že jo, a snaží se mít unifikovaný věci, aby snižoval náklady, tak ale přesto je tam evidentně jako poměrně značný souboj jako vevnitř těch konstruktérech, protože ty věci evidentně nejsou stejný, prostě jako absolutně jiný, vlastně by se dalo říct spíš, jo, takže tady si myslím, že je trošku škoda, kde tady je právě naopak zase vidět, že ta Tesla prostě tam všichni táhnou za jeden pro vás, všichni zasahujou do té konstrukce a neustále se zlepšuje ta konstrukce vlastně všech těch typů vozů, jo, takže tady jsem zvědavý, jak bude vypadat potom ta následující verze, když vlastně tato, která má být jakože technicky vlastně starší, tak je lepší než ta technicky novější, tomuhle úplně jako nerozumím, no, samozřejmě zase tato je teda finančně někde jinde, jo, než třeba ta ID4, tohle je vlastně prémiový segment. No ten zadek je moc pěkný, teda musím říct, že je daleko hezčí teda obecně, i vepředu, i vzadu se mi to auto líbí daleko víc než teda Porsche. Jediný co tak zase tady je strašně vidět, jak prostě přilákávají, ale tak zase prostě marketingově to dává smysl, jako oni cílej, oni mají prostě drtivou většinu zákazníků, mají prostě petrolheady, oni cílej na ty petrolheady, takže prostě tady jako musí jako symbolizovat ty vejfuky, jo, takže jsou tam dole prostě ty vejfuky, který tam jako symbolizují nějaký jako to chlapáctví, který prostě jako z toho auta musí čišet prostě pro tenhle ten segment jako zákazníků. Ten kufr se mi jako líbil, to musím říct, že hlavně to otevírání teda toho kufru, tam někdo jste psal, že tam do toho kufru prší a sněží, to je asi to samé, co měla Tesla, toho jsem si teda upřímně řečeno nevšiml, že jsme byli vevnitř v interiéru. Ale jako je to, když jste mi to napsali, tak asi jo, no, asi to má podobný jako Tesla Model 3, no. Zajímavý je, že samozřejmě tam se tomu Tesla jako všichni vysmívali, tady jsem o tom teda zatím nikde nečet, ale taky možná, že ještě nebyla zima.
No, ty zadní sedadla, tady musím říct, že obecně ty sedačky teda byly jako boží teda, jo. To prostě musím říct, že fakt jako skvělý, ale i to pokládání, já jsem tam teda zkusil vyklopit jenom to prostřední, neskusil jsem takhle ty sedačky celý, což tady vidím, že to je opravdu jako dobrý, že je to jedna plocha, takže i na ukládání věcí je to dobrý, ale hlavně tady tato verze, ta maximální vlastně i s tím prošíváním, to je právě pro ty RSA, tak to je prostě, to je fakt jako skvost jako na podívání, jo. Samozřejmě taky si za to zaplatíte, ale prostě to je i včetně těch červených pásů, to je jako moc hezký. Ten interiér prostě vypadá jako fakt dobře, jo, to musím říct, že vůbec mě to nějak jako, neměl jsem tam takový ten pocit, jako u těch ostatních, třeba zase u toho Taycanu, prostě třeba ta jedna obrazovka velká, mně se to úplně jako nelíbí, jo, je to takový, nevím, neumím to pomenovat jako proč, ale přijde mi to jako zbytečný. Tady mi to přišlo lepší a taky třeba takový to u té ID4, jak tam jsou takový ty tlačítka mačkací dotykový, tak to je prostě totální peklo. Tady jako když už jsou tlačítka, tak jsou normální mačkací, mají ten systém jako, že nahoru se to mačká nahoru, dolů se to mačká dolů. Velmi jednoduchý, intuitivní, prostě tohle je fakt jako super. Jo. Zase ta ID4 mi přijde jako, že se trošku jakoby snažej až moc být jako inovativní, ale není tam prostě takový ten user-friendly design. Jo. Když to tady je to fakt vidět, že to je prostě user-friendly design, který jako je pěkný, ale zároveň funkční a není to jako zbytečně přehnaný. Jo. No tak takovýhle tyhle ty vychytávečky, jako ty světýlka a tohle, tak prostě za ty věci všechny si samozřejmě zaplatíte, ale vypadá to super. No a teď ten zvuk, no, ten tady už jako byl zmíněný. Jako dělá to auto zvuk, což samozřejmě podle zákona jako by mělo dělat teďko jako nově, takže dělá to zvuk ven, ale dělá to zvuk i dovnitř. Mají na to celý video, jak to jako udělali. Tady je vidět, vlastně ten zvuk je do těch 20 km v hodině. Tak to je tenhle ten zvuk, co slyšíte. No, takže tady jako nadizajnovali, jako opravdu se s tím vyhráli, nadizajnovali zvuk separátně venkovní a vnitřní a ten zvuk se mění podle toho, jak se šlape vlastně na plyn. To, co hučí, tak to je ono, no. To je to auto. Hele, souhlasím s Tomášem, že ten zvuk je opravdu sexy, ale upřímně strašně by mě zajímalo, jak to bude potom jako v nějakým delším používání. Protože třeba když jsem měl jako tu konu půjčenou, tak tam mě to teda tak mega za chvíli začalo štvát, že prostě bych to rozkopal. Jako tam naštěstí ty první verze to měly vypínací, ale obávám se, že to ty novější verze nepůjdu ani vypnout. Jako no. Tady si myslím, že to bude jako asi individuální věc, že prostě někomu to bude vyhovovat a někomu ne, no. Že někomu se to bude líbit a někomu ne. No. Mě třeba jako v Tesle vždycky naopak jako bavilo, nebo prostě ve finále jsem třeba i skončil tak, že jsem ani neměl zapnutý rádio, že jsem si prostě užíval to ticho, jo. Nevím, tak každý prostě to má samozřejmě jinak a zase je to prostě cílený opravdu na ty petrolheady, který prostě tohleto potřebují a berou to jako, že když to nedělá rambajs, že to není ono, takže zase jako každý jsme nějaký, tak já jenom doufám, jestli to dá vypnout teda. Docela dobře, jako oslým můstkem se dostáváme právě na boj vlastně těch elektrických vozů oproti spalovákům. Tak další zajímavá věc, která ještě jakoby s tím Muskem, že se ukázalo, že Apple staví si solární projekt,
Takže Giga Shanghai, tady se velice daří. Giga Factory Texas, tak tady je zajímavý, že dodavatel Tesly, který vyrábí zařízení pro výrobu elektrod suchou cestou, začal stavět továrnu asi 80 mil od té továrny v Texasu. No pak tady máme zajímavostku ohledně superchargingu.